Dobrý den, dobré dopoledne přeju. Muži, ženy a jak jsem slyšela i děti. A jsem moc ráda, že jsme v takovém bohatém obsazení a hlavně, že tady vidím tolik mužů. Byla jsem u zrodu myšlenky Equal Pay Day. Známe se vlastně s Lenkou v podstatě od začátku. Byla jsem taky u prvních pár realizací Equal Pay Day a můžu říct, že pro mě Equal Pay Day má velice zvláštní místo v srdci. Pro koho z vás je tohle poprvé? Zvedněte ruku. Super. Pro mě to taky někdy bylo poprvé. Seděla jsem u takového okrouhlého stolu, vnímala jsem energii, kterou cítím, a taky jsem vnímala to, že jsem možná součástí něčeho, co něco změní. A kládla jsem si 2 dotazy. První byl, co já si z toho vlastně můžu odnést. To byla první věc. A druhá, co já vlastně ze své pozice můžu změnit. A prosím, to poslední, co nemáte cítit, je bezmoc. My všichni tady, co jsme tady v sálu, máme jedno společné. My všichni můžeme. A pokud je tohle jediná věc, kterou si odnesete z dneška, my všichni můžeme, každý z nás, něco udělat, abychom tuhle změnu nastartovali. U sebe, u své organizace, ve svém okolí. A taky to, co vám dneska chci říct, je rozděleno do 3 částí. Můj osobní příběh, moje firma, kde pracuju, a taky okolí. Ale prvně bych ráda poděkovala Lence Šťastné. Lenka, díky moc za to, že si v podstatě rozběhla něco, co nás pořád inspiruje k tomu, abychom taky něco dělali. Takže Lenko, díky moc. Pro Lenku je totiž tenhle rok velice zvláštní. Nebudu zacházet do osobních věcí, ale je to první rok, kdy se zúčastňuje už jako minulá ředitelka. A z toho důvodu pro mě je to taky speciální, že tady můžu stát. Co jsem si já osobně odnesla vlastně z téhle konference před 15 lety? Poprvé jsem pochopila, že je to na mě. Já si určuju tu cestu a já si zvolím, co chci změnit. Po druhé, skutečně chci podporovat talenty žen kolem sebe. Začala jsem s workshopmi, které se jmenovaly Empowering Female Energy, Empowering Female Network. Začala jsem propojovat ženy v biznise, protože si myslím, že propojování vytváří síť a síť nám pomáhá zvyšovat si naše sebevědomí. A to napomáhá další naší kariéře. A po třetí jsem se rozhodla, že taky budu součástí mentoringu. Jednak já sama si najdu sponzora, toho mentora, který mi pomůže číst v tom jazyce té organizace, ve které pracuji, protože my ženy máme jednu věc, a to, že pokud vidíme seznam požadavků, máme pocit, že je musíme odtyknout všechny. Všechny části seznamu. Máte to taky tak? A to je přesně to, co úplně ne vždycky funguje a ne vždycky je to v podstatě to důležité. Pamatuji si jako dnes, když jsem se jednou ucházela o jednu práci, byla to náhoda, pracovala jsem v Amsterdamu a viděla jsem job advert, který byl úplně jako kdyby na mě seděl. A říkám si, super, tak budu se ucházet, je to něco, co jsem chtěla dělat a 100% mě vyberou, protože I tick all the boxes. And guess what? Stalo se to, že se mi nikdo neozval. Měsíc, 2 a v podstatě až po letech jsem dostala vysvětlení, že sice jsem tykla všechny boxes, ale nebyl pro mě vlastně růstový potenciál. A to je přesně to, co bych chtěla, abyste si odnesli. Taky jsem se ve své kariéře snažila být 100%. 100% mít informace, znát všechnu svou práci. Vybírala jsem si různé odbočky a zastávky, které mě pořád učily víc a víc. Pomáhali mi získat nové vědomosti, pomáhali mi získávat i sebevědomí. A pořád jsem neměla dost k tomu, aby jsem se rozhodla, že teď je ten čas být manažerem. Protože jsem potřebovala takovou nějakou validaci. A měla jsem veliké štěstí, protože jsem měla kolem sebe lidi, kolegy i lídři, manažeři, kteří mě jednou řekli, Evo, ale už je čas. Ty jsi se stala přirozeným lídrem už před 15 lety
A teď je čas, aby ses taky stala manažerem. Protože to můžeš kombinovat krásně. Lídr není to stejné, co manažer. Ale to neznamená, že nemůžeme být lídrem předtím, než se staneme manažerem. A možná pro mě to bylo i takové probuzení, že aha, halo, tady jsem a jsem možná už ready. Takže to je taková první věc. Čekáme na validaci. Když na ní čekáte, nečekejte dlouho. Může vás to stát i 10 let kariéry. Proč to říkám? Zažila jsem si to na sobě, zažila jsem si to v okolí s několika ženama, které byly extrémně talentované, ale čekali na validaci. Co můžeme udělat, abychom nečekali? Můžeme si o ní říct. A to mě taky naučil Equal Pay Day a dneska jsme to taky slyšeli už několikrát. Řekněme si o to. Existuje mnoho tools, které můžeme na to použít. 360-stupňový feedback. Nebo se prostě můžeme zeptat kolegů, nebo taky svých manažerů. Pokud jsme na správném místě a v bezpečném prostoru. Takže to je taková první část. Druhá část, se kterou jsem se bořila ve své profesní kariéře, bylo právě to, jestli jsem připravena, nebo vůbec plánuju, nebo nějakým způsobem chci být jiná, odlišná, be out of the box. Taky tady na Equal Pay Day, co mě inspirovalo neskutečně, byly ženy a muži, kteří stáli tady na pódiu. Vyprávěli svůj životní příběh, své kariérní cesty a zjistila jsem, že každá z nich je jiná. Každý příběh je jiný a je úplně v pořádku být out of the box. Takže akceptace toho, jestli jsem nebo nejsem out of the box, pro mě taky znamenala určité zdržení v kariéře. Vzhledem k tomu, že jsem získala taky validaci toho, že je to v pořádku, díky tomu, co jsem v životě dosáhla, tak se s tím cítím komfortně. Ale nezůstávejte v tom dlouho. Když si nejste jistí, najděte si mentora, najděte si člověka, najděte si komunitu, a dnes jsme o tom slyšeli právě v první přednášce, která vás nějakým způsobem podpoří. To byl takový můj druhý takeaway. A co reálně, jakým způsobem jsem já vnímala svou kariéru, bylo, že jsem se vždycky dívala na to, co vlastně chci dělat, jak se chci v tom cítit a jakým způsobem chci vlastně přinést hodnotu do své práce. Většinu kariéry jsem se pohybovala tímhle směrem. Ale moje v podstatě cesta do vedení vůbec nebyla přímočará. Už jste slyšeli, že jsem zažila různé odbočky, protože chci poznávat nové věci. Chci neustále růst. Chci změnu. Já miluju změnu. Cítím se v ní bezpečně. Protože pro mě je to prostor v podstatě bořit mýty. A to mě hrozně baví. Ale pak je hrozně těžké se zacílit. A taky jsem měla znovu štěstí, že jsem měla kolem sebe lidi, kteří mi řekli, že to je v pořádku. Že není důležité se vždycky zacílit. Někdy je důležité prostě expandovat ten svůj horizont. Hrozně se mi líbil jeden headhunter, který mi před pár lety volal. Předtím, než vůbec prošel k věci, se mě zeptal, a kdo vlastně vy jste? Jste risk manager, protože mám i zkušenosti z risku, nebo jste salesman, protože dělal jsem taky korporátní bankovnictví, různé části, anebo jste udržatelný manažer. A já říkám úplně všechno v jednom. A proč mi vlastně voláte, když to nevíte? A on říkal, vlastně, já si to musím asi ještě interně probrat. A já jsem mohla úplně sebevědomě říct, ale já vás k ničemu nepotřebuju. Já, když si budu hledat cestu, já si ji najdu. A bez toho, abych se s tím cítila v pohodě, že jsem out of the box a v podstatě mě neumí zařadit ani headhunter, tak bych to takovým způsobem nemohla zahrát. Takže z tohohle pohledu za mě nebojte se toho i experimentovat. Ale samozřejmě chápu, že na to je potřeba bezpečné prostředí. A proto se teď vlastně budu věnovat chvíli ING. Proč jsem si vybrala ING? Měla jsem za sebou hodně zkušeností a pro mě bylo důležité najít místo, kde vlastně můžu uplatnit všechny vědomosti a schopnosti, které jsem se naučila. Tahle možnost se mi dala. Taky možnost způsobit nějakou změnu. Miluju bořit mýty, jak jsem řekla, a hledám možnosti k tomu,
abych našla nové cesty, nové způsoby. A k tomu jsem hledala prostředí. Takže čtvrtý faktor, který mi v podstatě vstoupil do života jako velice důležitý při rozhodování o kariéře, bylo, s kým a pro koho budu pracovat. Ostatní už přijde samo. A proto jsem si vybrala kulturu, která je kolaborativní, která je rozmanitá, která akceptuje jedinečnost a která se nebojí pojmenovávat věci, které neumí a ve kterých se chce zlepšit. A proto jsem si vybrala ING. Přicházela jsem do ní s tím, že jsem vůbec nevěděla, jakým způsobem se dopátrám výsledku, který se ode mě očekává, ale nějak jsem tušila, že to zvládnu, protože jsem v životě zkusila už hodně. A po druhé, věděla jsem, že chci přinést změnu. Změnu v udržitelnosti, změnu v diverzitě, změnu ve směřování jiných strategických iniciativ banky. A co se mi líbilo nejvíc, je, že diverzita jako taková se brala úplně stejně jako jakýkoliv jiný strategický projekt. To znamená, uchopí se nejdřív z pohledu získání informací, měření, stanovení cílů, ale i stanovení vlastně způsobu, jak se má změnit vůbec chování organizace. A stejně jako udržitelnost a stejně jako jiné priority, je to o chování jednotlivců, systému i organizace jako takové. A hrozně se mi líbilo, ano, ING má taky cíle diverzity, taky chceme mít 35% žen do roku 2028 v řídících pozicích, ale k tomu se musíme nějak dostat. A ten první způsob, jak se k tomu můžeme dostat, je taky, že vytvoříme pipeline talentů, aby v nich minimálně určité procento byly ženy. Ale k tomu, aby se do té pipeline dostali, je taky potřeba změnit úplně všechno. To, jak se chováme každý den a jakým způsobem ty talenty podporujeme. A v tomhle jsme se tady v České republice rozhodli, že vytvoříme dedikovanou skupinku. A taky jsem to už dneska slyšela. Máme skupinku, která se věnuje jen Diversity, Inclusion and Belonging. Udělali jsme Call for Action, přihlásilo se nám 16 dobrovolníků, rozdělili jsme je do skupin podle zájmu, které mají, podle priorit, které banka má a podle issues, které vlastně vidíme na trhu. A rozhodli jsme se, že tímto způsobem bottom-up krásně doplníme top-down strategii banky. A ono se nám to daří. Důležité bylo začít sbírat data, pracovat s daty a nejlepší způsob, jak ho sbírat, je právě přes OHI, Organizational Health Index. A to je první věc. Druhá věc, která se mi hrozně líbí, začali jsme v podstatě pracovat s předsudky. Úplně první školení, které jsme udělali, když jsme DIB Committee v podstatě založili, tak bylo nevědomé předsudky. A vůbec se nebojíme uzavírat aliance. Aliance s externími partnery, protože tak, jak v udržitelnosti, tak v DIB neznáme odpovědi na všechny otázky. Ale musíme se učit. A tím učením je třeba Pride Business Forum nebo OPIM, se kterými se v podstatě spojujeme a s nimi děláme tailor-made tréninky pro naše zaměstnance. Zkusíme vždycky v malé skupince a na základě feedbacku se dostaneme v podstatě k jádru věci. Takže já bych ukončila tady mou část a mohla bych tady mluvit i 20 minut, ale nechci vás nudit. Ale pokud si něco v podstatě já odnáším dneska, vy můžete, změňte, učte se, informujte se a rozhodujte se na základě dat. Moc děkuju. Děkujeme taky. Eva Bučová, ING Bank. Moc děkujeme za krásnou inspiraci. Já taky moc rád pracuji s data. Jsou nějaké dotazy z publika? Moc nevidíme tady kvůli světlu, ale... Ještě než na to dojde, tak zase já se zeptám. Jo. Evo, vy jste ekonomka. Jaké jsou ekonomické důvody a vidíte ekonomické důvody pro zavádění té rovnosti ve firmách a vůbec těch strategií diverzity a inkluze ve firmách? Děkuji moc. Tohle je asi úplně nejstandardnější otázka, kterou dostáváme od našich klientů, protože s našimi klienty, a to je ta třetí stránka vlastně
mého vstupu, jsou taky naši klienti, kterých můžeme v tomhle ovlivnit. A hlavně diverzita je vůbec součástí ESG, takže pokud v podstatě pracujeme na smlouvách, kde jsou nějaké podmínky, které musí dodržet, diverzita je obvykle jako jedna z nich. Ale když se vrátíme k business modelu, pro nás v podstatě rozmanité vedení, to znamená diverse leadership, je hrozně důležité proto, abychom i na úrovni boardu, na úrovni vedení měli diskuze. Skutečně valuable diskuze, které přináší pohledy z různých stran. Protože finanční systém je komplexní. A taky je potřeba, aby z toho komplexního systému jsme měli vhledy z různých stran. To je první věc. Druhá věc, tím pádem se dostáváte k diskuzi, která identifikuje i mnohem víc rizik, i mnohem víc oportunit. Jste kreativnější, jste inovativnější. A v momentě, jak je v podstatě diverzní leadership, tak se vytvoří i bezpečnější prostor. Co to znamená? Bezpečný prostor, kde lidi můžou otevřeně mluvit, kde můžou otevřeně mluvit i o věcech, které nefungují, i o věcech, které je potřeba dělat jinak. A to je pro nás jasný business case. Bezvadné. Děkujeme moc. Eva Bučová, generální ředitelka ING Bank v České republice. Děkuju.